progress. Sidricon, tahle mise je brutální. To úplně je šílená, uvidíte. Jo, SLT se budou hodně hodit. Tyhle misi bude nejdůležitější přesnost, myslím. Žádný brnění nás nezachrání, takže jediný co je, tak trefit. Asi vyrobím nějaký zaměřovače navíc. Sidricon. Celá rybářská vesnice šla Gondark. Se odmlčela. We are confident that you will handle this matter with discretion. Já i těch 15 snímků, to se nedá. To musím natáčet aspoň na 25. Tohle se nedá fakt.